A tady se jdu podívat do nějakého mořského světa. Tak pojďme se tam podívat. No nevím, ale jestli tam budete mít dost světla. Oni jsou... Za tím žralokem, jo? No. No. Co to je, volka? Tady já se podívám na toho krokodýla. No, tak je tam, ano. Tam, je tam krokodýl? Co? No. No. Co to je? Výpárnička. A dneska tady byl ten žralok někde? Tady. Je tady. Žralok. Toto je holka. Která je holka? Toto je holka. Hej, táto, teďka, tady. Toto je kluk. Toto je kluk, toto. Ano, ten má... Co má? Ten má hlavní orgán tady. Jo, hej. Tam je dole. Aha. Přímo tam. Pod spodní ploutví. Tak se podíváme, jestli u toho vidím. Je tam takové péro. Je tam, je to péro. Je tam. Takže máme dva tady? Ano. Toto je zrovna holka. No. A jak žeru? Krmíme je dvakrát týdně, dostávají ryby. Ryby. Z Kamasu, kam pocházejí? Odkud nevím přesně, odkud jsou, protože tady nejsou ještě extrémně dlouho, ale... No, tady je nějaká, tady to není napsané, tady je nějaké pary. Tady je zaslově. Tady. Krmení žralok. Ve čtvrtek a v neděli. Tady se píše teda ryby a hlavonožci, ale krmíme se jenom dvakrát týdně, takže... Uh-huh. No a tady se podíváme ještě, co je tady? No, ještě takové... Tady ne. Kde jsou ty piraně? Tady. Aha, kde jsou piraně. Prosím. Prosím. Haló. Prosím. Haló, haló. Tady jsou také nějaké krásné ryby. No. No vlastně minul vlastně tam dole pod tím jsou taky, to jsou piráně. Jsou symbióze ještě vlastně s masožravýma těma žravama. Tady jsou nějaké... Tady to nejsou. Jsou jiné. To jsou želvy. To je bahení. Bahení. Tady vlastně velké, to je piraňa. A nahoře to jsou želvy, které krmíme vlastně myšičkama a vlátkama. Tak děkuju. Není zač. Asi chvíli kontrolu, že jsme byla všechno. Tady máme hadit. Kouká holku. Teď se svlíkal, no, takže mám pěknou barvu. Už ovečku.